Já jsem Pavlína. A tohle je Matýsek. Matýsek se narodil skoro o 3 měsíce dřív. V nemocnici strávil 75 dní. Když se dozvíte, že máte porodit předčasně, na to se prostě připravit nedá. Člověk zažívá strach a vůbec neví, co s ním bude. Bála jsem se o 2 životy. O život svůj a o život svého děťátka. Díky nedoklubku jsem se nebala jít na porodní sál. A to díky spoustě užitečných informací, které mi dali. Hlavně mi to dalo obrovskou sílu a naději. Holky s nedoklubkami přišly navštívit na pokoj na rizikovém oddělení a donesly mi rodinku chobotniček. Ty chobotničky máme dodnes a připomínají nám tu sílu, kterou nám nedoklubko dalo. Všechno jsme to krásně zvládli. Díky vaší podpoře. Je to pro nás maminky v nemocnici snadnější. Děkujeme.